Pokládejte za velikou radost, moji bratři, když upadnete do rozličných pokušení. Víte, že zkoušení vaší víry působí vytrvalost. A vytrvalost, ať má dokonalý výsledek, abyste byli dokonalí a úplní a aby vám v ničem nic nescházelo. Chtěl bych vás přivítat všechny na tomto místě, milí domácí, vážení a milí hosté, všichni, kdo jste dnes zavítali na toto místo, abychom společně oslavovali Boží jméno, abychom vyvýšili našeho Pána jako toho, který je nad námi a který nás spasil a za co jsme mu velice vděční. My opravdu chceme to jeho jméno slavit a já bych rád na začátek vyprosil modlitbou požehnání, tak prosím, abyste povstali a já se pomodlím. Pane až drahý, my ti děkujeme za tuto vzácnou chvíli, kdy smíme takto společně stát na tomto místě, smíme mít před sebou Boží slovo, smíme mít před sebou celý pořad našich shromáždění a tak ti za to děkujeme, za to, že smíme očekávat na to, že ty k nám dnešního dne promluvíš, za to, že nás napomeneš, za to, že nás možná i pokáráš, za to, že nás povzbudíš tam, kde to je zapotřebí. A tak, Pane, my se chceme odevzdávat v tuto chvíli celé do tvých rukou. Prosíme tě, aby si požehnal svého služebníka, aby tak opravdu hovořil tvé slovo, aby k nám promlouvalo, Pane, tak prosíme, aby si byli s těmi, kteří zde dnes být nemohou, aby si je potěšoval, povzbuzoval. A tak chceme, aby všechno, co zde bude konáno, bylo ke tvé slávě a ke tvé cti, Pane. Amen. Zkámaň a vcůj.
Děkuji vám, bratři a sestry. Jsem velice rád, že po dlouhé době můžu být s vámi tady přítomen v Božím domě. Chtěl bych vám srdečně poděkovat za modlitby, za naši rodinu. A moc jsem se radoval, abych tu byl přítomen a abych společně s vámi chválil Pána. Děkuji Pánu Bohu, že nás zachoval do toho dnešního dne, i přesto, že jsme procházeli nelehkou dobou. Dá se říct, že skoro celý rodiny se nás dotkl covid a díky Bohu jsme tady. Na věčnost odešel, že ho před měsícem měl pohřeb můj taťka, teda tchán Václav Eliáš. V sobotu jsme pohřbívali tchyni, ale vnímám to s vděčností jako Boží rozhodnutí, že když si nás Bůh povolá, tak nic proti tomu neuděláme. Naopak se raduju z toho, za jakýkoliv jeho rozhodnutí. Díky Pánu, budiš, sláva jemu dána. Amen. Dnešnímu čtení si otevřeme písmo a budeme číst přísloví. 28. kapitola, 1. až 16. verš. Přísloví, kapitola 28, 1. až 16. verš. Z úcty Božímu slovu, prosím, postaňme. Ničema utíká, ačkoliv ho nikdo nehoní, ale spravedlivý si je jistý, jako mladý lev. Když je země ve spouře, má mnoho vládců, ale s člověkem rozumným a znalým bude řád prodloužen. Chudý muž, který utlačuje chudé, je jako odplavující déšť, který ničí úrodu. Ti, kdo opouštějí zákon, budou ničemi chválit, ale ti, kdo zachovávají zákon, se s nimi pustí do boje. Zlí lidé nerozumějí právu, ale ti, kdo hledají Hospodina, porozumějí všemu. Lepší je chudý, který žije bez úhoně, nežli ten, jehož cesty jsou křivolaké, ačkoliv je bohatý. Kdo zachovává zákon, je rozumný syn, kdo si stýká se žrouty, vystaví svého otce hanbě. Kdo rozmnožuje svůj majetek lichvou a úrokem, shromaždí ho pro toho, kdo se smilovává nad chudými. Kdo odvrací své ucho od slyšení zákona, i jeho modlitba je ohavností. Kdo svádí přímé na zlou cestu, sám padne do vlastní jámy, ale bezúhonný zdědí dobro. Bohatý člověk je moudrý ve svých očích, ale chudý, nicméně rozumný, ho pověří. Když se spravedlivý veselí, je veliká sláva, když ale povstávají ničemové, lidé se skrývají. Kdo zakrývá své přestoupení, neuspěje, ale kdo je vyznává a opouští, nalezne slitování. Blahoslavený je člověk, který má ustavičně bázeň, ale zatvrzuje své srdce, padne do zla. Řvoucím lvem a útočícím medvědem je ničemný vládce nad chudým lidem. Vévoda, kterému chybí rozumnost, se dopouští mnohého vydírání. Kdo nenávidí nekalý zisk, prodlouží své dny. Tolik z Božího slova, můžeme sednout. Do
bratři a sestry, milí přátelé, přeji vám boží pokoj pro tento dnešní den. Než budeme společně chválit našeho pána na modlitbách, chtěl bych přečíst jeden žalm, to je žalm 112. K našemu pozbuzení a také, abychom se ponořili do božího slova i tento dnešní den. Budeme číst tedy žalm 112, prvních 10 veršů, tedy celý žalm. Jestli je to možné, a můžeme postavit ke čtení božího slova. Haleluja. Blahoslavený je muž, který se bojí Hospodina. Má velké zalíbení v jeho příkazech. Jeho potomci budou mocnými v zemi, pokolení přímých bude požehnané. V jeho domě je majetek a bohatství a jeho spravedlnost trvá navždy. Přímým vzchází v temnotách světlo. Bůh je milostivý, soucitný a spravedlivý. Dobře je tomu, kdo se slitovává a půjčuje své záležitosti, spravuje dle práva. Nikdy se nehroutí, spravedlivý zůstane v paměti navždy. Nebojí se zlé zprávy, jeho srdce je pevné, doufá v Hospodina. Jeho srdce je upevněné, nebude se bát, až jednou pohlédne na své protivníky. Rozděluje, dává chudým, jeho spravedlnost trvá navždy, jeho roh se pozdvihne v slávě. Ničema to nevidí a hněvá se, skřípe zuby a ochabuje. Choutky ničemu pominou. Až to potud z božího slova můžeme se posadit. Třeba se když se podrobněji podíváme na tento 112. žalm a podívali bychom se ještě na předchozí žalm 111, jistě bychom si všimli minimálně v úvodu jedné podobnosti. Vidíme, že oba dva žalmy začínají slovem haleluja. Jinak bychom také mohli říct chvála Hospodinu. A potom ještě jedna podobnost, které my si tady v českém textu nevšimneme, a to jsem se také dočetl, také bych si to jistě nevšiml, je, že oba dva tyto žalmy, 111 a 112, jsou akrostichy. Jestli si vzpomeneme, my jsme třeba probírali v rámci týdne modliteb, tak jsme probírali žalm 119, který je vlastně také akrostich. A znamená to tedy, že tento žalm je rozdělen vlastně do 24 řádků a každý ten řádek začíná jedním s písmenem hebrejské abecedy, tedy od alef až po omega. Tedy to jsou dvě základní podobnosti těchto dvou žalmů. A tento 112. žalm začíná tam, kde končí žalm 111, tedy u člověka, který se bojí Hospodina a žije moudře. My čteme v úvodu, blahoslavený je muž, který se bojí Hospodina, má velké zalíbení v jeho příkazech. Blahoslavený. To slovo dobře známe, bratři a sestry, že? Když jsme minimálně dlouhou dobu probírali kázání nahoře, kde je mnoho blahoslavenství, tak jak bychom to mohli říct jinak? Blahoslavený. Pamatujete si? Požehnaný nebo šťastný, ano. Tedy, kdo je ten požehnaný nebo kdo je ten šťastný muž? Je to tedy ten, kdo ctí Hospodina a podřizuje se mu. Ten, kdo má velkou zálibu v jeho příkazech, jak jsme četli. Tedy zálibu v jeho slovu. A také to dokazuje tím, že jeho příkazy poslouchá. A takovýto šťastný muž, nebo také požehnaný muž, sklízí užitek, který vidíme potom dále v těch následujících verších. A chtěl bych se na ně ve stručnosti podívat. Na ty zaslíbení, můžeme říct, na ten užitek, který má tento požehnaný muž, jenž se bojí Hospodina, jenž Hospodina ctí a má zalíbení v jeho příkazech.
Tak podívejme se na ně v těch jednotlivých verších dále. Tak ve druhém verši čteme, že bude mít nebo má význačné nebo mocné potomstvo. My bychom si z pohledu starého zákona mohli také uvést ty příklad, že známe krále Davida a jeho syna Šalamouna, který byl velmi mocný, velmi význačný. Ale podívejme se na to spíše z pohledu novozákonní církve. Z našeho dnešního pohledu, co by to mohlo znamenat pro nás. A my, když se na to podíváme z toho duchovního významu, tak jistě, my když jsme uvěřili v Krista, když jsme byli připojeni do církve, tak máme obrovské požehnání v bratří a sester, který máme společně, jako ta duchovní rodina, jako to duchovní potomstvo. Tak to je obrovské požehnání pro nás, bratři a sestry. Když se posuneme ale do třetího verše, tak tam vidíme, že má blahobyt. Tak to bychom to mohli třeba nazvat. Blahobyt. Někdo by se mohl toho chytnout a předpokládat, nebo říci si, dobře, přistoupit k tomu trošičku sobecky, budu poslouchat Hospodina, budu se ho bát a tak budu mít zajištěný blahobyt, budu bohatý a tak dále. Ale tak to není, bratři a sestry, my to víme, že? My vidíme na mnoho místech v písmu, že Bůh nám nezajišťuje, že budeme bohatí, že budeme mít mnoho majetku a tak dále. A já, když jsem, bratři a sestry, na tom ještě přemýšlel, v důsledku možná samotného významu slova blahobyt, tak myslím si, že v našich myslích se toto slovo nebo význam toho slova značně posunul. Protože dneska možná, když si představíme o někom, kdo žije v blahobytu, tak si představíme asi, že má mnoho majetku, mnoho peněz a tak dále a tak dále. Ale my víme, že toto nám Bůh nikde neslibuje, že budeme bohatí. Ale my bychom mohli říci, že poslušnost Božímu slovu, tak jak to vidíme v prvním verši, poslušnost Božímu slovu člověka vede od plýtvání, vede ke skromnosti, vede ho to a tím ho vlastně zachraňuje před tou chudobou. A to znamená, my bychom mohli říci, že blahobyt pro člověka znamená, že bude mít dostatek toho, co potřebuje. Ne, že bude mít obrovský nadbytek, ale bude mít dostatek. Bůh ho zajišťuje a to nám Boží slovo slibuje, to nám zaslibuje. Posuneme se dál do čtvrtého verše, kde vidíme, mohli bychom to nazvat takové ujištění, že tento muž, tak jak jsme četli na začátku, má ujištění o osvícení, dalo by se říci. Jistě, křesťan nemá žádnou imunitu před temnotou, před hříchem, můžeme říct. Ale je zde zaslíbení, že v temnotách nám zajde světlo. Hospodin se v temných obdobích života projevuje jako milostivý, soucitný a spravedlivý, jak jsme četli. Dále v 5. a v 6. verši vidíme štědrost. Vidíme tam člověka, který nemá problém se rozdělit s chudým, se skutečně s člověkem, který je ve skutečné nouzi. A jak jsme četli, když tak činí, tento muž spravuje své záležitosti podle práva. Tedy k tomu jsme, bratři a sestry, vedení, a takovýto muž je štědrý, tak jak jsme četli tu charakteristiku v tom prvním verši. Dále v 7. a 8. verši vidíme, že tento muž je svobodný od strachu, nebojí se.
My víme, že strach člověka dokáže velmi, velmi sklíčit, velmi svázat, můžeme říct, spoutat. Ale člověk, který ctí Hospodina, který se drží jeho slova, podřizuje se mu, strach mít nemusí. Takový člověk se nebojí nějakých pohrom, neštěstí, nebojí se zlých zpráv, kterých je dneska, když se podíváme na zprávy, mnoho. Nebojí se svých protivníků, těch, kteří nemusí vyloženě usilovat o jeho život. V tomto případě to tak pravděpodobně mohlo být, tak jak žalmista píše, ale nebojí se svých nepřátel, který ho pomlouvají, který ho nenávidí a tak dále. Ale takový to muž doufá v Hospodina a ví, že vše se děje v souladu s jeho vůlí. Podíváme se na 9. verš a tam vidíme, že takovýto muž má zase, bychom to mohli nazvat, trvalou čest. Nějaké postavení bychom mohli říct. Či jak jsme četli, protože byl takový muž štědrý, vliv jeho dobroty nebude nikdy zapomenut. Stále na to budou pamatovat. Dostáváme se k poslednímu 10. verši. A v tomto posledním verši vidíme obrovský kontrast toho spravedlivého člověka, kterého jsme si popsali od toho 2. do 9. verše, kde vidíme kontrast naopak k ničemovi, který, jak čteme, prožívá bezcennou existenci bez síly. Jeho síla upadává, jak jsme četli. A naproti tomu spravedlivý člověk, tedy spravedlivý z pohledu božího standardu, božího zákona, ne tím, že on sám je spravedlivý, ale tím, že přijal boží spravedlnost. Naproti tomu tento člověk, který se bojí Hospodina a má zalíbení v jeho příkazech, má mnoha zaslíbení, které si můžeme jimi přivlastnit v dnešní den, bratři a sestry. Tak tolik několik myšlenek z tohoto 112. žalmu, bratři a sestry, a my v tuto chvíli povstaneme, kdo je veden Duchem Božím, můžeme se společně modlit, sklonit před naším Pánem. Svatý nebeský Hospodine, tě chválíme a oslavíme v tento čas a chci ti děkovat i za tento 112. žalm, slova povzbuzení, ale také slova napomenutí, Pane. Děkujeme ti za příklad člověka, který má mnoho tvých zaslíbení, požehnání. Děkujeme ti za to, že si tato zaslíbení můžeme také přivlastnit. Děkujeme ti za to, že ty nám ukazuješ, nad kým se slitováváš, smilováváš, komu jsi milostivý. Tomu, kdo se bojí Hospodina, kdo tě ctí, kdo tě poslouchá, kdo se podřizuje tvému zákonu, Pane. Odpusť, Hospodine, když nežijeme podle tvého slova, když si chceme dělat to, co uznáme my za vhodné, co si myslíme, že je správné, ale podíváme se do tvého slova, Pane, které je pravda, které je čisté. Chceme se poklonit před tebou, Hospodine, a vyznat, že toho nedosahujeme, a prosíme, Pane, o odpuštění. Buď nám milostiv a posilňuj nás tak, abychom byli dobrým svědectvím pro tvoji slávu, Pane, a každý den v našich životech. Požehnej, Hospodine, tento den, za který ti děkujeme vzájemně, obecenství, bratři a sestrami,
za to požehnání, které přijímáme už tuto chvíli. Chvála tobě, Pane. Amen. Bratři, milé sestry, milí hosté. V tom uplynulém týdnu uběhlo v podstatě 40 dní od Velikonoc. A tak já bych rád dneska ráno s vámi si připomněl některé události, a konkrétně mám na mysli jednu událost, která se odehrála přibližně před 2000 lety, právě 40 dní po Velikonocích.
A tou konkrétní událostí, kterou mám na mysli, je Ježíšovo na nebe vstoupení. A tak si prosím, pojďte společně se mnou otevřít do Skutků apoštolských, do první kapitoly, kde se o této události mimo jiné dočteme. A budeme společně procházet verše 1 až 11, takže opakuji, Skutky apoštolské, první kapitola od 1. do 11. verše. A ještě jednou vás poprosím, abychom ke čtení tohoto slova povstali. Tam se píše: první zprávu o Teofile jsem napsal o všem, co Ježíš začal činit a učit až do dne, kdy byl vzat vzhůru, když skrze Ducha Svatého dal příkazy apoštolům, které si vyvolil. Jim také po svém utrpení mnoha důkazy prokázal, že žije. Po 40 dní se jim dával spatřit a říkal jim o Božím království. A když s nimi jedl, nařídil jim, aby se nevzdalovali z Jeruzaléma, ale očekávali Otcovo zaslíbení, které jste slyšeli ode mne, neboť Jan křtil vodou, vy však po nemnohých těchto dnech budete pokřtěni v Duchu Svatém. Když se tedy sešli, tázali se ho: pane, v tomto čase obnovíš království pro Izrael? Řekl jim: nepřísluší vám poznat časy a doby, které Otec uložil ve své vlastní pravomoci, ale přijmete moc Ducha Svatého, který na vás přijde, a budete mi svědky v Jeruzalémě a v celém Judsku, Samařsku a až po nejzaší konec země. Když to pověděl, byl před jejich zraky vyzdvižen a oblak jim ho vzal z očí. A když se upřeně dívali do nebe, jak odchází, hle, stáli vedle nich dva muži v bílých šatech a řekli: muži galilejští, co tu stojíte a hledíte do nebe? Tento Ježíš, který byl od vás vzat vzhůru do nebe, přijde právě tak, jak jste ho viděli odcházet do nebe. Pane Bože, Otče náš, děkujeme ti za to, že i toho dnešního rána jsme se mohli společně sejít jako tvůj lid, jako Boží církev, abychom i dnes otevírali tvé slovo, abychom v něm poznávali pravdy, aby jsme nechali opravdu tvého ducha, aby pracoval v našich srdcích, proměňoval naše myšlení, naše jednání, naše konání. A taky toho dnešního rána, pane, já chci vyprošovat tvoji milost a tvoje požehnání, aby si opravdu pracoval v každém jednom z nás, aby si nás usvědčoval, aby se nám ukazoval na naše nedostatky a vedl nás opravdu k životu, ke kterému jsme povoláni jako křesťané. A tak do tvých rukou odevzdávám toto obecenství, toto společenství, a prosím, aby si byl uprostřed nás a požehnali toto slovo. Za to se modlím ve tvém synu, v Pánu Ježíši Kristu. Amen. Můžeme se posadit. Tak milí bratři, milí přátelé, jeden slavný hollywoodský producent řekl, že má-li být film úspěšný, musí začít nějakým zemětřesením a děj se musí dramaticky stupňovat. Když se Lukáš, autor knihy Skutků, rozhodl napsat tuto knihu, tak musíme říci, že se tímto doporučením určitě neřídil. A události, které zaznamenal v jeho první kapitole, snad s výjimkou Ježíšova na nebe vstoupení, tak to rozhodně není žádné napínavé drama. Spíše se jedná, jak napsal ve svém komentáři ke knize Skutku apoštolských Warren Wiersbe, o takovou obyčejnou pracovní poradu. To je ta první kapitola knihy Skutku. A možná si někdo může klást otázku, proč Lukáš nezačal rovnou druhou kapitolou? A proč nezačal letnicemi? Sesláním Ducha Svatého. Tato kapitola by svého posluchače nebo čtenáře okamžitě šokovala, okamžitě by ho vtáhla do dění. No, těch důvodů, proč nezačal druhou kapitolou, může být hned několik. A tím prvním je, že nám Lukáš tímto dopisem předkládá už svoji druhou knihu. A tato nová kniha si dává za cíl navázat na tu knihu předchozí. A to je vlastně to, co čteme hnedka v těch prvních dvou verších, když se na ně podíváme znovu.
Lukáš tam píše, první zprávu o Teofile jsem napsal o všem, co Ježíš začal činit a učit. Až do dne, kdy byl vzat vzhůru, když skrze Ducha Svatého dal příkazy apoštolům, které si vyvolil. Jak víme, je vždycky takovým zvykem, a vidíme to i u naprosté většiny novozákonních dopisů, že vždycky začátek každého z tohoto dopisu je věnován takovému jakémusi představení toho pisatele, respektive adresáta. A tak, když se začneme do těchto prvních dvou veršů, tak není pochyb, že knihu skutků podle tohoto záznamu napsal právě evangelista Lukáš. Lukáš, o kterém víme, že byl lékař, o kterém víme, že doprovázel apoštola Pavla na jeho misijních cestách. Jak víme, že tento dopis napsal Lukáš? Před chvíli jsem přečetl ty dva verše a nikde jsme tam jeho jméno nezaznamenali. Jak to víme, že napsal tuto knihu Lukáš? No dobře, v těch prvních dvou verších tam nic takového není. Není tam napsán autor, ale je tam napsán adresát. Kdo je tím adresátem toho dopisu? Teofilos. Máme tady zmíněného Teofila a právě toto jméno Teofilos prozrazuje i autora tohoto dopisu. Protože, jak správně tady sestra řekla, Lukáš napsal také evangelium, známe Lukášovo evangelium. A právě Lukášovo evangelium začíná těmito slovy. Píše se tam, protože se již mnozí pokusili sestavit vyprávění o událostech, které se mezi vámi naplnily, jak nám je předali ti, kteří se od počátku stali očitými svědky a služebníky slova, rozhodl jsem se také já, že autor Lukášova evangelia Lukáš, rozhodl jsem se také já, když jsem vše znovu pečlivě prošel, že ti to po pořádku vypíši vznešený Teofile, aby plně poznal spolehlivost těch věcí, kterým si byl vyučen. To znamená, na začátku Lukášova evangelia my vidíme, že píše nový dopis Teofilovi. Lukášovo evangelium je první dopis, skutky apoštolské je druhý dopis. A já nemám v úmyslu dneska ráno dělat nějaký rozsáhlý rozbor z úvodu knihy skutků nebo Lukášova evangelia. Ani se nechci zdlouhavě motat okolo Lukášovy osobnosti jako takové, ale to, na co chci poukázat a dát na to důraz hnedka takto na začátku, je Lukášova pečlivost. Lukášova pečlivost. Lukáš, jakožto lékař, tedy vzdělaný muž, a zároveň můžeme říct i věrný historik, se rozhodl, a četli jsme to v tom Lukášově evangeliu, rozhodl se sestavit vyprávění o událostech, které se naplnily v jeho době a kterým přihlíželi mnozí očití svědkové. První jeho kniha, Lukášovo evangelium, popisovala Ježíšův život od jeho narození po smrt, vzkříšení a na nebevstoupení. Druhá jeho kniha, kterou posílá Teofilovi, Skutky apoštolské, navazuje na nebevstoupením a následuje to, co se odehrálo poté. Tedy zejména seslání Ducha Svatého a jeho činnost uprostřed církve, která se na Kristův příkaz šířila do všech koutů světa. Důležitá otázka pro nás je, proč Lukáš toto všechno dělá. Proč Lukáš toto všechno píše? On sám nám na to odpovídá ve svém dopise. Abychom, věřím tomu, stejně jako Teofilos, i my plně poznali spolehlivost toho, co před více než 2000 lety se dělo. Abychom si mohli být jistí tím, že to, o čem mluví Lukáš, nebo to, o čem píše Lukáš, je naprostá pravda. A znovu, proč by to mělo být důležité? Proč by mělo být důležité, aby jsme věděli, měli jistotu, že to, o čem Lukáš píše, je pravda? Protože, ať se na to díváme, z jakého úhlu chceme, jedná se o neobyčejné, nestandardní události, které mnozí nejenom v dnešní době mají tendenci popírat. Že žijeme v době, kdy i někteří lidé, kteří si říkají křesťané, popisují nebo popírají realitu událostí zaznamenaných v Božím slově. Zvláště tedy pokud se jedná o zázraky, zvláště tedy pokud se jedná o neobyčejná znamení, které gradují vzkříšením z mrtvých, což se stalo na Velikonoce, a samozřejmě také na nebevstoupením, které si chceme i dnes společně připomenout.
Ano, každý se může rozhodnout sám, jestli tomu věřit chce, nebo tomu věřit nechce. Já bych ale dneska ráno rád navázal na Lukáše jako ten, který tomu věří, ne že chce, který tomu věří. A chtěl bych tak potvrdit jeho věrohodnost. Protože Lukáš jako lékař je kvalifikován něco takového posoudit. To, o čem píše. Lukáš jako lékař je schopen se zorientovat a stanovit diagnózu. Tedy rozpoznat, kdy je člověk mrtvý a kdy je zase živý. Co se stalo v případě Pána Ježíše Krista. Lukáš jako lékař dokáže posoudit psychickou stabilitu a vyrovnanost očitých svědků, které vyslechl a na základě nich napsal tyto své dva dopisy. A také Lukáš jako lékař byl sám účasten mnoha z těchto událostí zapsaných v jeho dopisech a tedy byl sám očitým svědkem neodolatelné boží milosti a moci, která se i v jeho životě projevovala. Jinými slovy, i on sám pozoroval nevysvětlitelné skutky novozákonní církve, která se projevovala mocí Ducha Svatého. A tak, milí přátelé, poté, co Lukáš napsal svůj první dopis, pokračuje druhým dopisem, aby vytvořil jakýsi most, můžeme říct, mezi evangelii a dopisy, které potom následují od listu Římanům až do konce Nového zákona. Jinými slovy, Lukáš, možná taková perlička, jako jediný pohan mezi novozákonními pisateli, zaplňuje určitou mezeru, aby vysvětlil, co se dělo v období mezi Kristovým odchodem do nebe a následným životem církve zde na zemi. A zkuste si to jenom představit, jak by to vypadalo, kdyby nám v Biblii chyběla kniha skutků. Co bychom si asi tak mysleli? Kdybychom četli Janovo evangelium a skončilo by Janovo evangelium a skočili bychom rovnou do Římanů. Pravděpodobně bychom byli dost zmatení. A asi bychom se ptali, jak se dostala církev do Říma, z Jeruzaléma. A od 12 učedníků, jak se dostala církev na mnoho míst, kde se zakládaly novozákonní sbory. Jak je možné, že součástí církve jsou kromě Židů také pohané. Víte, díky Lukášově druhé knize naštěstí na všechny tyto otázky známe odpovědi. Lukáš všechno věrně zaznamenal a jeho dopis je pro nás naprosto důvěryhodný pod záštitou neboli inspirovaností Boží a tedy autoritou Ducha Svatého. A všimněte si, jak na začátku evangelia Lukáš nepíše o událostech, které se mezi nimi staly. Tam není použita tato fráze, že zapisuje události, které se staly. Ne, on píše, že sepsal události, které se mezi nimi co? Naplnily. Ne staly, naplnily. Jinými slovy, oba jeho dopisy jsou výsledkem starozákonních zaslíbení, neboli proroctví, které dávno předtím byly předpovězeny, které byly předurčeny. V Kristu se naplnila slova proroků starého zákona, a tak nemusíme být překvapeni neobyčejnými informacemi, jako je vzkříšení, jako je na nebe vstoupení, jako jsou další zázraky, protože proroci mluvili o tomto čase. A v době Lukášově se tyto věci naplnily. A proto je sepisuje. Jak jsem říkal, mluvili o nich starozákonní proroci, mluvil o nich i sám Pán Ježíš Kristus předtím, než zemřel. Co se stane poté, co zemře? Že třetího dne musí vstát z mrtvých. A tak vidíme nyní tu realitu. Lukáš bere tuto realitu, naplnění a dává ji do svých dvou dopisů. Ale abychom pokročili, na začátku tohoto mostu, o kterém jsem před chvílí mluvil, nebo mezidobí mezi Ježíšovým vzkříšením a sesláním Ducha Svatého a jeho prací skrze církev, my pozorujeme Pána Ježíše Krista, jeho 40 dní na této zemi. Nedávno jsme mluvili o jeho zázraku, který vykonal před několika učedníky, když je viděl rybařit na Tiberijském moři, možná si vzpomínáte. A bylo to z Janova evangelia z 21. kapitoly, což je vlastně předcházející kapitola té dnešní, Skutkům apoštolským. A v souvislosti s tímto textem my jsme si řekli, že Ježíšovo působení po jeho vzkříšení
bylo poněkud jiné než jeho působení před svým umučením a smrtí. Zatímco před svojí smrtí Pán Ježíš Kristus se svými učedníky trávil téměř každý čas, tak po jeho vzkříšení se vždycky jenom tak na chvíli někde objevil mezi svými učedníky a poté se zase nějakým způsobem ztratil, zmizel. A ti věřící, jeho učedníci, následovníci nikdy nevěděli, kdy se objeví znovu. Nebo kdy se znovu ukáže. Bylo to pro ně do jisté míry taková výborná příprava, protože, jak za chvíli uvidíme, rychle se přibližoval čas, kdy Ježíš už s nimi na zemi nebude a vlastně se jim nebude už takto osobně nadále věnovat. Ale po 40 dnů po jeho vzkříšení tady Ježíš byl. A těchto 40 dnů mělo pro budoucí vývoj dění naprosto zásadní význam. Nicméně ještě předtím, než se k tomu dostaneme, připomeňme si, že v tomto období, těchto 40 dnů, zdá se téměř pokaždé, když se Pán Ježíš Kristus někde někomu ukázal, tak ti jeho učedníci nebo ti jeho následovníci vždycky měli problém jej poznat. Ať se podíváme kamkoliv, do Nového zákona, do Evangelií, kde se nachází právě tato situace, tak vždycky, když se Pán Ježíš Kristus objevil, tak bylo problém opravdu jej poznat. Byly tam určité indicie, kdy učedníci si byli vědomi, nebo byli si jako tak nějak téměř jistí, ano, to je Pán, ale zároveň tam pořád ve vzduchu byly takové otazníky. Vlastně jsme to viděli i v tom Janovi 21, kde je tam jeden z těch veršů, kdy seděli společně u toho ohně a věděli, a tam se píše, věděli, že je to Pán, ale zároveň se ho báli zeptat, co se ho báli zeptat? Kdo jsi? Jo, je tam takové zvláštní místo. Jako byli si jistí, protože všechny ty události, okolnosti, které s ním zažili, ten zázrak, který on tam udělal, tak to znali jenom od svého mistra. Oni si byli jistí, že je to Pán. Ale zároveň tam vidíme tu otázku, že se ho báli zeptat, kdo jsi, jako jsi to opravdu ty? A vlastně takováhle situace se odehrává téměř všude. V tom Novém zákoně. Už od prvního okamžiku, po svém vzkříšení, kdy vlastně jej Marie potkává u hrobu, tak co se tam děje? Ona si myslí, že je to kdo? Že je to zahradník, že vůbec nepoznala svého Pána, nepoznala svého mistra. A i později potom na cestě do Emaus, ti dva, kteří potkali, tak jej také nepoznali. A večerní setkání s jeho učedníky, kde se jim ukázal v místnosti za zavřenými dveřmi, Lukáš v 24. kapitole svého evangelia píše, že učedníci se vyděsili a byli vystrašeni, protože se domnívali, že vidí ducha. A nepoznali Pána Ježíše Krista. A nebo podobně u toho zmíněného rybolovu, který jsem před chvílí připomenul. A nejinak tomu bylo i ve chvíli, kterou nám popisuje evangelista Matouš, právě těsně před jeho odchodem do nebe. Matouš 28, verše 16 a 17, tam se píše, 11 učedníků odešlo do Galileje nahoru, kterou jim Ježíš určil. Když ho spatřili, poklonili se mu, a teď velice zajímavá věta, ale někteří pochybovali. Jinými slovy, bratři a sestry, Ježíšova podoba po jeho vzkříšení vykazovala určitou, asi můžeme říct jinou formu, než tomu bylo dříve. Ale přesto musíme dodat, že není žádných pochyb o tom, že to byl vzkříšený a tedy živý Pán Ježíš Kristus. I když nám připadá, že bylo těžké Ježíše po jeho vzkříšení poznat, vidíme, že se tak nakonec vždycky stalo. A jeho přítomnost a především moc, kterou se projevoval a moudrost, kterou se prokazoval a svým učedníkům ji předával, tak jasně prokazovala, že je to on. Že je to jejich Pán, že je to jejich mistr. Vždyť s ním i po jeho vzkříšení zažívali jeho učedníci události, které jim byly známé, neboť byly velice podobné tomu, co uznali předtím, než byl Pán Ježíš Kristus zajat a než byl ukřižován. Tedy opět události plné moudrosti, události plné znamení, události plné zázraku, které neuměl činit nikdo jiný než on. To společně zažívali. Viz například ten zmíněný rybolov, kdy celou noc učedníci nemohli nic chytit, ale na Pánův příkaz najednou byly plné sítě. Takováto událost, takováto situace je v životě předtím potkala jenom jednou.
na začátku, když je Pán Ježíš Kristus povolal do své služby. Nebo například můžeme zmínit i událost, kdy si Pán Ježíš Kristus vzal po svém vzkříšení své učedníky stranou a otevřel jim písma Starého zákona, aby s nimi prošel jedno místo po druhém a ukázal jim na pasáže, které se na něj vztahovaly. Které se vztahovaly k jeho životu a vlastně se na jeho životě naplnily. Jo, to je to, co říká. Že sepisuje věci, které se naplnily. Pán Ježíš Kristus jim to ukazoval. To všechno jsou dost dobré důkazy skutečné reality vzkříšení. To všechno jsou dost dobré důkazy toho, že Pán Ježíš Kristus po svém zmrtvých vstání 40 dní chodil po této zemi a vyučoval nadále své učedníky. Tedy je zřejmé, že se nejednalo jenom o nějaký přelud, o nějaké zbožné přání, které by učedníci zaznamenali, aniž by se to ve skutečnosti stalo. Ne, není žádných pochyb o tom, že Ježíš Kristus byl vzkříšen a po 40 dnů ještě působil na zemi, aby dokončil a připravil vše nezbytné, co bylo zapotřebí, aby jeho dílo mohlo pokračovat i poté, co se navrátil ke svému Otci v nebesích. A cože tedy bylo tím potřebným, cože bylo tím důležitým, aby Pán Ježíš Kristus ještě na zemi, vlastně v těch několika málo dnech, po svém vzkříšení učinil. Těch věcí je pravděpodobně hned několik, nebo těch důvodů, proč zde ještě 40 dní zůstal, proč hned po své smrti a vzkříšení neodešel do nebe, ale setrvával ještě nějakou dobu na zemi. Tak ten první důvod jsem už nastínil víceméně. Bylo zapotřebí, aby učedníci pochopili nebo porozuměli zaslíbením, kterým před smrtí Ježíše ještě nerozuměli, že? My známe, nebo víme o těch pasážích, kdy Pán Ježíš Kristus připravuje své učedníky na to, co se musí stát. Že syn člověka musí být zajat, že musí být zabit a že třetího dne musí vstát z mrtvých. A známe Petra, který říká, Pane, to se ti nesmí stát. Učedníci nerozuměli tomuto zaslíbení, které dávno před mnoha sty lety bylo předpovězeno proroky. A proto Pán Ježíš Kristus tady zůstává, aby toto všechno spojil, aby učedníkům ukázal, podívejte se ve Starém zákoně, tato místa všechna mluví o mně, naplnila se v tomto dni, v tomto okamžiku. Proto jim otevíral písma, dával je do souvislosti se vzkříšením, aby pochopili ten skutečný význam toho, proč přišel. Za druhé, učedníci potřebovali povzbuzení, potřebovali se setřepat z toho strachu a z té beznaděje, které propadly ve chvíli, kdy byl jejich pán zajat a kdy byl ukřižován. Za třetí, učedníci se potřebovali vyrovnat se svým selháním, které osobně prožili. Viz například apoštol Petr, který vlastně pána v předvečer toho umučení třikrát zapřel. A my jsme viděli právě v tom minulém textu, v Janově 21, jak Pán Ježíš Kristus přišel k Petrovi a v podstatě mu dal prostor, nebo třikrát ho vyzval k tomu, aby mu projevil svoji lásku tím, že mu řekl, že ho má rád, že ho miluje. To znamená, vidíme tam tu pastorační činnost Pána Ježíše Krista, který přichází za svými učedníky. Petr nebyl jediný, který vlastně nějakým způsobem selhal, který zapřel Pána Ježíše Krista té noci. Oni se všichni rozprchli, všichni utekli, všichni se schovali, protože nevěděli, co bude dál. A tito učedníci potřebovali se vyrovnat s tímto svým selháním. Potřebovali porozumět tomu, že Bůh jim odpouští, že Bůh je nadále miluje, že Bůh pro ně má konkrétní plán, který je před námi. A za čtvrté, evangelium, které po Kristově vzkříšení dostalo, řekněme, v myšlení lidí takových nových kontur, bylo zapotřebí doprovodit tímto nádherným velkolepým zázrakem, tedy fyzickým setkáním lidí se vzkříšeným Kristem. A víme, že toho byli svědky nejenom jeho učedníci, ale že další lidé žijící v té době viděli vzkříšeného Krista. A viděli ho proto, aby to napomohlo rozšíření té dobré zprávy evangelia do celého světa. Víme, že tak, jak i později učedníci nebo Pán Ježíš Kristus, když chodil po této zemi a kázal evangelium, tak to jeho slovo doprovázala mocná znamení, aby bylo zřejmé, že to není nějaký podvodník, ale že to je opravdu Boží syn, že to je muž poslaný od Boha. Stejně tak učedníci. Jejich službu doprovázela znamení a zázraky, aby bylo zřejmé, že je to od Boha.
A nevím, jestli si to uvědomujete, milí přátelé, ale tato skutečnost byla opravdu velice důležitá v prvotní církvi, to, že Ježíš Kristus byl vzkříšen a ještě 40 dní chodil po této zemi. Protože vezměte si to, jaká byla oficiální verze velekněží po té, co Ježíš Kristus zemřel a hrob byl prázdný. Tak já vám přes ty rožky nerozumím, ale, ale ta oficiální verze velekněží, věřím tomu, že jste všichni měli pravdu, byla, že učedníci to jeho tělo ukradli. Měli roznést tuto zprávu, že Ježíšovo tělo bylo ukradeno jeho učedníky. Matouš 28, 11 až 15, tam se o tom píše. A takováto lest za normálních okolností by mohla opravdu napáchat nedozírné škody, že? Ale naštěstí se Pán Bůh postaral o to, aby vzkříšeného živého Krista lidé potkávali. A to nejenom jednou, ne dvakrát, ale ještě po dalších skoro 6 týdnů po jeho vzkříšení. A taky díky tomu se za několik málo dalších dní mohlo stát, že v Jeruzalémě byla církev, která čítala ne 12 lidí, ne 20 lidí, ne 50 nebo 100 nebo 1000 lidí, ale jenom několik málo týdnů po Kristově vzkříšení byla v Jeruzalémě církev, která čítala 10 000 lidí, kteří následovali Krista. Proč? No protože to nebylo pouhé svědectví 11. Ani nebyla řeč ve smyslu, je to tvrzení proti tvrzení. Velekněží říkají ukraden, učedníci říkají vzkříšen, tak čemu věřit? Ne, tohle vůbec nebylo téma, protože vzkříšeného Krista viděli nejenom učedníci, ale viděli ho další lidé. Viděli ho stovky lidí a mnoho z těchto setkání, jak jsem řekl, bylo doprovázeno dalšími znameními, dalšími divy, které Ježíš činil a které lidé znali už z té doby předtím, než byl zabit a než byl vzkříšen. A tedy mnoha způsoby Pán Ježíš Kristus po svém vzkříšení dokázal, že je to on. A když apoštol Pavel píše svůj dopis do Korintu, tak tam v 15. kapitole zmiňuje pro nás onu známou pasáž. Já ji přečtu od 1. do 8. verše, kde se píše: připomínám vám, bratři, evangelium, které jsem vám zvěstoval, které jste přijali, v němž stojíte a skrze něj jste i zachraňováni, držíte-li se ho tak, jak jsem vám je zvěstoval. Leda, že byste uvěřili nadarmo. Předal jsem vám především to, co jsem také sám přijal, že Kristus zemřel za naše hříchy podle písem. Byl pohřben a třetího dne byl vzkříšen podle písem. Vidíme tam tady to naplnění. Zjevil se Kéfovi a potom 12, zjevil se více než 500 bratřím najednou. Většina z nich doposud žije. Někteří však již zemřeli. Potom se zjevil Jakubovi a potom všem apoštolům. Naposledy ze všech, jako nedochůdčeti, zjevil se také mně. Tento text, milí přátelé, byl napsán více než 20 let po Kristově smrti a vzkříšení. Nemusíme si myslet, že by měl být vyčerpávající, co se týká svědků, kteří Krista viděli, to jistě nebyl, ale nádherně v něm můžeme pozorovat minimálně tu určitou kontinuitu, jednak toho, jak Pán Ježíš Kristus, nebo co Pán Ježíš Kristus dělal, když byl v období těchto 40 dní se svými učedníky, tedy dokazoval vlastně to své povolání podle písem, to znamená naplnění písem dával do souvislosti se svojí službou, ale zároveň vidíme tam i tu informaci, že jej spatřilo mnoho lidí a to je pro nás důležité. Vzkříšeného Krista spatřilo mnoho lidí. V jednu chvíli čteme, že ho dokonce vidělo 500 lidí najednou. Ne postupně, ale najednou. To znamená, vidělo ho mnohem víc lidí než 500. Jinými slovy, proč církev v počátcích rostla tak intenzivně? Proč bylo během pár týdnů 10 000 lidí v Jeruzalémě, kteří následovali Krista? Protože svědectví o vzkříšeném Kristu byla záležitost velkého množství lidí. Ještě 20 let poté, co byl Ježíš vzkříšen a odejít do nebe, čteme u Pavla, žili lidé, kteří byli očitými svědky jeho tělesného faktického vzkříšení. Dokonce i Jakub, který je zmiňován v tom výčtu, bratr Páně, my víme o něm, že vlastně v Ježíše před jeho smrtí nevěřil, respektive nevěřil, že on je Mesiáš, podobně jako zbytek jeho rodiny, čteme o tom v evangeliích, tak najednou poté, co se přesvědčil na vlastní oči, kdy viděl vzkříšeného Krista,
Tak nejenom, že se stal věřícím, nejenom, že se stal následovníkem Mesiáše Krista, ale později se také stal vedoucím jeruzalemského sboru. Byl jeden ze sloupů starších sborů v jeruzalemské církvi. A dneska mimo jiné můžeme číst jeden z jeho dopisů. Tak moc setkání se vzkříšeným Kristem proměnilo jeho myšlení. Tak moc setkání se vzkříšeným Kristem proměnilo jeho život. Vidíme, bratři a sestry, tyto věrohodné argumenty, které nám Lukáš, ale nejenom Lukáš, i další evangelisté a apoštol Pavel zapsali. Kdyby Ježíš nevstal z mrtvých a kdyby nepůsobil dalších 40 dní na zemi, nedovedu si představit, že by se následně událo všechno to, co skutky apoštolské v dalších kapitolách popisují. Nedokážu si představit, že bychom zde dneska seděli a mluvili na toto téma. Protože Pán Ježíš Kristus poté, co byl vzkříšen, položil a upevnil opravdu základ toho, co mělo přijít. Těch 40 dní bylo klíčových v té jeho službě. Upevnil základ toho, co mělo přijít. Církev. Dalo by se konstatovat, že tyto dny po Ježíšově vzkříšení byly vrcholem Ježíšovy služby zde na zemi předtím, než odešel ke svému otci. Byla to součást jeho svrchovaného plánu, ve kterém připravil všechno potřebné pro založení církve, jejíž poslání ustanovil těsně předtím, než vystoupil na nebesa. A první kapitola knihy Skutků nám popisuje, řekněme, můžeme říct další detaily této 40denní Ježíšovy působnosti. Jsou to doplňující informace k tomu, s čím nás už seznámili evangelisté, nebo ty čtyři evangelia, které známe. Verše 3 a 4 v podstatě shrnují to, co jsem do této chvíle řekl. Tedy, že se Ježíš po svém vzkříšení objevoval, dokazoval, že je skutečně živý, že to není nějaký přelud, ale že se jedná o vzkříšení tělesné, ne duchovní, ale tělesné vzkříšení. Že se nejedná o něco abstraktního, ale že se jedná o vzkříšení z mrtvých, které je faktické a tělesné. Takže si na něj lidé můžou například šáhnout, že to je fyzické. Víc nevěřící Tomáš, který se chtěl přesvědčit a víme, že šáhl do ran, které Ježíš měl. Nebo další důkaz toho, že to bylo tělesné vzkříšení, je, že vidíme, že se s nimi mohl najíst, že se s nimi mohl napít. To by bylo těžko možné, kdyby byl Ježíš pouhý duch. A to by bylo nereálné. Ale jeho tělo bylo fyzické. Verš 4 říká, když s nimi jedl, nařídil jim, aby se nevzdalovali z Jeruzaléma, ale očekávali otcovo zaslíbení. O jaké zaslíbení se jedná? O slova, které k ním pronesl již dříve, když s nimi byl před svým zatčením a umučením. Už tenkrát jim řekl, Jan křtil vodou, vy však po nemnohých těchto dnech budete pokřtěni v Duchu svatém. Tady to Lukáš opakuje. Je to citace Pána Ježíše Krista z evangelií. Učedníci pro svou službu potřebovali být vyzbrojeni ovocem a mocí Ducha svatého. Musím říci, že když čteme tady ten začátek Skutků apoštolských, nejsem si úplně zcela jistý, jestli tomu učedníci už tu chvíli rozuměli. Určitě znali písma, znali Joele 2. kapitolu, znali Ezechiele 36. kapitolu, kde se mluví o příchodu Ducha svatého, kde se mluví o tom okamžiku, který se odehrál, stal na letnice. Ale je opravdu otázka, jestli oni tady tomu už rozuměli, když k ním Pán Ježíš Kristus promlouval tato slova. Protože oni se ho v zápětě na to ptají a říkají vlastně jako reakce na to, že má přijít Duch svatý, pane, v tomto čase obnovíš království pro Izrael. Víte, zdá se, jakoby ještě i v tuto chvíli pořád učedníci spojovali to jeho působení s jakousi politickou mocí. Jakoby Ježíš měl brzy ustanovit pozemské izraelské království. Takhle o tom přemýšleli před jeho smrtí. Oni věřili, že on přijde a porazí vlastně ty nepřátelé, ten útlak, že ti Římané odejdou z Izraele a že oni budou mít svobodu, budou svobodní. A do jisté míry to vypadá i teď. Jakoby chtěl ustanovit pozemské izraelské království. Na druhou stranu můžeme klidně připustit, že
mohou myslet tady tou svojí otázkou i ten okamžik velkého vítězství Božího lidu, které starozákonní písmo zmiňuje na konci času. Opravdu těžko říct, nejde to z toho vyčíst. V každém případě s výhledem do eschatologie, do těch věcí budoucích, jim Pán Ježíš Kristus odpovídá. A všimněte si, co píše v tom verši 7 a 8. Tam se píše, nepřísluší vám poznat časy a doby, které Otec uložil ve své vlastní pravomoci, ale přijmete moc Ducha Svatého, který na vás přijde a budete mi svědky v Jeruzalémě a v celém Judsku, Samařsku a až po nejzaší konec země. Jinými slovy, Pán Ježíš Kristus odhalil svým učedníkům během 40-denního období po svém vzkříšení mnohá tajemství. Už jsme viděli, že s nima otevřel písmo a ukázal jim, kde všude se ta písma vztahují na ně. Odhalil jim mnohá tajemství. Ale čas, kdy nastane velké vítězství, jim nezdělil. Z určitého důvodu Bůh neodhaluje svůj časový harmonogram. Možná, že kdyby jim tenkrát Ježíš sdělil, kdy toto všechno nastane, tak by jeho následovníci, učedníci nebyli dostatečně motivováni, nevím. Kdo ví? Kdybychom my dneska znali přesné datum Kristova návratu a očekávali, že se tak stane až za 2000 let, jak by vypadal náš život? Troufnu si říci, že by nás to možná mohlo ukolébat k ještě větší pasivitě. Možná, že i proto právě zůstává tato informace tajemstvím. Pro naše dobro. Věrný služebník Pána Ježíše Krista se nemá zabývat tím, kdy se Pán Ježíš Kristus vrátí, ale má být věrný v očekávání, má být připravený na to, že to může být kdykoliv. Má být v pozoru, má bdít. V podstatě jsme o tom mluvili nedávno, když jsme probírali jedno z Ježíšových podobenství o 10 panách. Tam ta hlavní myšlenka byla, že očekávání na Krista je správný a zralý postoj. Potřebujeme být připraveni na to. Kdy to bude? Bůh nám to nezjevuje. Je to součást jeho svrchovaného plánu. Věci, časy a doby týkající se Kristova návratu Bůh nechal skryty a proto o tom nemusíme zbytečně spekulovat. To, co Bůh ale chtěl, aby jeho následovníci věděli, to, co chtěl, aby jeho následovníci znali, tak to vidíme, že jim do písma zaznamenal. A nejenom, že to zaznamenal, ale velice jasně to zdůraznil. A jeden z takových důrazů my jasně pozorujeme i v tom dnešním textu. A tím důrazem je Kristovo pověření ke službě. To je hlavní motiv, na který je nutné se zaměřit. Učedníkům bylo řečeno, že budou vyzbrojeni mocí Ducha Svatého, který na ně sestoupí a budou mu svědky v Jeruzalémě a v celém Judsku, Samařsku a až po nejzaší konec země. Víte, bratři a sestry, to slovo svědek, nebo také můžeme říci svědčit, je jedním z hlavních slov v celé knize Skutku. Celá kniha Skutku je o svědectví, celá kniha Skutku je o svědčení. Je tam použito celkem 29krát. A tedy to je ten hlavní význam této knihy, vydávání svědectví. A my se můžeme ptát, kdo je svědek? Kdo je svědek, o kterém mluví tady Pán Ježíš Kristus? Víte, svědek je ten, kdo říká, co viděl a co slyšel. Tak jako to vlastně říká i apoštol Pavel v té první korinském, kterou jsme četli, on tam říká, předal jsem vám především to, co jsem sám přijal. No, co viděl a co slyšel, to předal. Víte, bratři a sestry, když člověk stojí před soudem jako svědek, tak soud nezajímají jeho názory a to, co si myslí. Soud chce vždycky slyšet to, co ví. A to je rozdíl. A k takovémuto svědectví povolává i Pán Ježíš Kristus své učedníky. A nejde o to, co si lidé myslí, ale jde o to, co ví. Co je naprosto věrohodné, co mohli poznat na vlastní oči, na vlastní uši. Pán Bůh vyzbrojil své učedníky, vyučil, otevřel jim oči i mysl a potom je poslal, aby předávali dál to, co se naučili. To, co sami mohli poznat. Aby vydávali svědectví o pravdě.
Už to nemá být jen on, který slouží a hlásá dobrou zprávu evangelia, ale vidíme, že Pán Ježíš Kristus tuto činnost deleguje na další. A v tom je, dá se říct, si původ i smysl církve. To je náplň veršů z Matouše 28, známe jako velké poslání, že? Jít do celého světa a činit učedníky ze všech národů. Křtít je ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého a učit je zachovávat všechno, co Pán přikázal. Toto je jediná cesta k Bohu. Toto je jediný způsob, jak lidé mohou trávit věčnost s Bohem. Tím, že uvěří evangeliu. Ale k tomu, aby mu mohli uvěřit, a potřebují slyšet. Potřebují přijít s ním do kontaktu. A Pán Ježíš Kristus udělal všechno, co bylo potřeba, aby člověk mohl převzít na sebe tuto zodpovědnost, jít a napodobovat jeho samého k Boží slávě a k záchraně mnohých. Můžeme říci, že Ježíšova oběť byla dostatečná, Ježíšova služba byla dostatečná, jeho průprava byla dostatečná, neboť všechno připravil tak, aby se písma naplnila a Bůh mohl být skrze toto dílo oslaven. A proto poté, co svým učedníkům toto všechno sdělil a předal, tak se mohl odebrat ke svému otci. Předal zodpovědnost, předal kompetence a poté odešel ke svému otci. A my vidíme ve verši 9, když toto všechno dokončil, jakým způsobem odešel k otci. Píše se tam, byl před jejich zraky vyzdvižen a oblak jim ho vzal z očí. A zatímco se dívali upřeně do nebe, jak odchází, hle, stáli vedle nich dva muži v bílých šatech a řekli, muži galilejští, co tu stojíte a hledíte do nebe? Tento Ježíš, který byl od vás vzat vzhůru do nebe, přijde právě tak, jak jste ho viděli odcházet do nebe. Jsou to ty verše 10 a 11. Stejně jako i ve zbytku knihy skutků apoštolských, i zde vidíme, jak andělé hrají významnou roli, kdy slouží Božímu lidu. Kromě toho, že je to další důkaz a punc pravosti reálného Kristova působení, pozorujeme, jak tyto andělé učedníky instruují informací, že stejně jako Ježíše viděli odcházet, stejně tak ho jednou lidé uvidí, až bude přicházet. Jinými slovy, je to určitý znak toho, že v tomto okamžiku, kdy se Ježíš vlastně jako ztratil znova z toho jejich zraku, kdy odešel, takže už se neobjeví, podobně jako tomu bylo těch posledních 40 dní, kdy vždycky na chvíli někde se ukázal a potom zase zmizel. Nyní Ježíš z jejich zraku byl odebrán na dobro a stejným způsobem opět přijde až ve svůj čas, který nám je skryt. Myslím, že to je význam i těch andělů, kteří na toto vlastně učedníků upozornili, že už ho teď nemají jakoby očekávat. On nemá smysl spekulovat nad tím, kdy se přesně vrátí, ale to, co smysl má, položit důraz na to, co jim Pán Ježíš Kristus řekl předtím, než odešel. To, na co jim poukázal, to, k čemu je vybídnul. A to důležité a hlavní je tedy, aby tam nestáli a koukali do nebe, ale šli a svědčili. Aby sdíleli dobrou zprávu o milosti, evangelium. A tak i toto je, milí přátelé, hlavní důraz toho dnešního kázání. Pravděpodobně to není vůbec nic nového. Myslím si, že jsem tady neřekl nic, co byste nikdy neslyšeli v minulosti. Ale zároveň je to rozhodně něco, co potřebujeme neustále slyšet znovu a znovu. Co si potřebujeme připomínat znovu a znovu a znovu. Něco, co neustále potřebujeme uvádět do praxe. Abychom nebyli podobní těm, kteří, jak jsem říkal, hledí do nebe a očekávají na Krista a určitě to myslí dobře, nic proti ním, ale jinak mají prázdné ruce a zavřená ústa. To není to, k čemu volal Pán Ježíš. Pokud jsme se obrátili, pokud jsme uvěřili v Ježíše Krista, pokud jsme se znovu zrodili a tedy přijali Ducha Svatého, který proměnil naše myšlení, naše chování, jsme uváděni do pravdy. Jsme podobně jako Lukáš ve vztahu k informacím z jeho evangelia
ovlivněni očitým svědectvím. Očitým svědectvím pravdy. A v této pravdě my máme chodit. A tuto pravdu my máme hlásat. Tuto pravdu my máme sdílet. Díky těm, kteří šli před námi, a to nebyl jenom Lukáš, ale další, tak my máme záznamy očitých svědectví. A tedy jistotu ve víru, kterou nás Bůh obdařil. Poznali jsme pravdu. A věřím tomu, že nejenom to, ale i vlastně sami na vlastním životě, pokud jsme uvěřili, pokud jsme se obrátili, tak my vidíme a vnímáme obrovské boží vedení, které čas od času hraničí s realitou rovnající se zázraku. A vidíme stopy božího vedení a působení v našem životě. A možná, že jedna z takových stop se projevila i dnes. A kdy mezi sebou můžeme mít třeba Patrika. Jsme o tom mluvili. Vidíme se dneska poprvé. A věřím tomu, že to bylo vedeno Bohem. To nejsou zásluhy někoho z nás. Je to boží vedení. A člověk vnímá podvědomě, jakým způsobem Pán Bůh člověka vede. Až končíme, běžte za Patrikem a seznamte se s ním. Taková vložka v rámci kázání. A zeptejte se ho, jak se má. On se zeptá vás, jak se máte. A sdílejte spolu svoji víru. Jsme k tomu povoláni. Pokud jsme uvěřili, Ježíš Kristus nás povolává podobně jako své učedníky v prvním století ke svědectví. Křesťanský život je život svědectví Ježíše Krista v našich životech. Podobně jako Ježíšovi nejbližší byli povoláni k hlásání evangelia v Jeruzalémě a v celém Judsku, Samařsku a až na sám konec země, i my jsme povoláni k něčemu podobnému. Možná, že bychom v našem kontextu a v naší době mohli říci verš 8 v tomto znění. Ale přijmete moc Ducha Svatého, který na vás přijde, a budete mi svědky v Lovosicích a v celém Česku, Slovensku a až po nejzazší konec země. A nebo si místo Lovosic doplňte svoje místo, kde bydlíte. Čížkovice, Sulejovice, Žernoseky, Opárno, Bílina, Velemín, a nebo cokoliv dalšího. Jsme povoláni, abychom byli svědky. A víte, toto slovo svědky, které je použité v tom řeckém originálu, je slovo martis. A tento výraz slova martis sebou nese význam mučedníka, neboli člověka, který je ochoten pro svědectví položit svůj život. Když Pán Ježíš Kristus povolal své učedníky ke svědectví, tak už v tu chvíli oni mohli tušit, když použil toto slovo martis, že to nebude nic jednoduchého. Že je nečeká procházka růžovým sadem. Následování Krista znamená vyjít v jeho stopách, jít v jeho šlépějích. A jak víme, cesta Ježíše, ta byla náročná. To byla strastiplná cesta. To byla cesta plná bolesti. Ve výsledku ale přinesla dobré ovoce. Dobré ovoce vzkříšeného života pro věčnost. A toto ovoce čeká i na ty, kteří jdou v jeho stopách. Kteří jdou v jeho šlépějích. Ale tyto stopy opravdu někdy bolí. Je to podobné jako u Pána Ježíše Krista nebo prvních učedníků. Na této cestě člověk zažívá odmítnutí. Na této cestě člověk zažívá posměch, urážky. Víte, je to ale milost. Pro nás, musíme říct, je výhodou, že na rozdíl od Ježíšových nejbližších, my máme jednu obrovskou výsadu. Máme výsadu, že nám nikdo pro naši víru nevyhrožuje smrti jako jim. O to je to jednodušší. Vezměte si, nevím, jestli jste někdy trochu studovali pozadí a historii jednotlivých apoštolů. Myslím, že jsem tady o tom kdysi dávno mluvil, když jsme procházeli celou knihu Skutků, to znamená, už to bude skoro 8 let, ale v podstatě 10 z 12 učedníků zemřelo mučednickou smrtí. Petr
ukřižován. Ondřej, ukřižován. Matouš byl sťat mečem. Filip byl ukřižován. Bartoloměj, ukřižován. Jakub Alfeův, ukřižován. Tomáše zabili oštěpem. Tadeáše zastřelili šípy. Šimon Kananejský, ukřižován. Jakub Zebedův, sťat mečem. Když nepočítám Jidáše, který za zradu spáchal sám sebevraždu, tak z původních Kristových učedníků to byl pouze Jan, který zemřel přirozenou smrtí. Jinými slovy, ale i přes vědomí toho, co tyto učedníky, které jsem teďka vyjmenoval jmenovitě, mělo potkat, a někteří to věděli, co je čeká, a tak tito učedníci přesto byli pohlceni pravdou, nestydili se za evangelium, ale sdíleli ho všude, kde mohli. Byli poslušní, byli věrní Kristovu povolání, kázali vzkříšeného Krista, volali lidi k pokání, křtili je ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého a učili je zachovávat všechno, co sami přijali. Byli to skuteční následovníci Krista a i díky nim můžeme my dnes tuto pravdu poznat i v našich končinách, i v naší zemi, po celém světě. Nevím, jak vy, milí přátelé, ale musím říci, že je to hodně usvědčující, když procházíme tento text. Je to usvědčující pro mě, věřím tomu, že je to usvědčující i pro vás. Protože pokud jako církev máme v něčem rezervu, tak je to právě v naší obětavosti ve vydávání svědectví druhým lidem. Přemýšlejme o tom. Zkusme se zamyslet nad tím, jak vypadá náš život z pohledu předávání evangelia druhým lidem. Kdy naposledy jsme mluvili s někým, koho neznáme, o evangeliu, o Ježíši Kristu, o tom, co udělal v našem životě, jakým způsobem proměnil naše myšlení, jakým způsobem nás pokořil, jakým způsobem nás dneska vede. A potom přemýšlejme o tom, co můžeme udělat pro to, abychom zlepšili tento stav. Abychom více vydávali svědectví o Kristu. Pán Bůh nám dává takové možnosti, co můžeme udělat pro to, abychom se nestydili za evangelium. A mluvili o něm ve vší přímosti a rozhodnosti. Možná je to hloupá otázka, ale počítáme s tím, že jsme povoláni k tomu, abychom sdíleli evangelium s druhými lidmi? Je to skutečně součást našeho života, denního života, ne jednou za život někomu říct a tak jsme si splnili něco. Nesmíme zapomínat na to, milí přátelé, že my jsme povoláni být svědky. A bez ohledu na okolnosti, které nás mohou potkávat, jakékoliv těžkosti a cokoliv, je to naší povinností. Do té doby, než se Kristus vrátí znovu na tuto zem, jít, podobně jako jeho učedníci, a hlásat evangelium a zachraňovat lidské duše. Je sice pravda, že Bůh některé v církvi povolal zvlášť jako evangelisty, kteří k tomu mají větší předpoklady. Efeským 4. kapitola. Ale víte, od všech věřících se očekává, že budou svědčit o spasiteli. Nikdo není bez výmluvy. Kniha Přísloví 14. kapitola 25. verš říká, spolehlivý svědek vysvobozuje duše. Já věřím tomu, že to je naše touha. Že máme tolik nebo dostatek lásky v sobě, že nechceme, aby lidé, kteří kolem nás žijí, kteří nikdy neslyšeli evangelium, kteří žijí ve svých hříších, kteří nepoznali pravdu, takže nám to není lhostejné, že jim chceme ukázat na to, co změnilo náš život a ukázat jim na tu naději, kterou máme v našem Pánu, která nás čeká poté, co nás Pán Bůh odvolá z tohoto světa. Víte, vím, že to je těžké, sám to prožívám, sám jsem tím konfrontován, ale musíme si uvědomit, že na to nejsme sami. Učedníci na to nebyli sami, my na to taky nejsme sami. Pokud jsme uvěřili, pokud jsme se znovu zrodili, dostali jsme Ducha Svatého a tedy máme všechno potřebné k tomu, abychom v naší službě obstáli.
Možná, že to není dokonalá služba, možná, že se neumíme dostatečně dobře vyjadřovat. Pán Bůh si používá kohokoliv, cokoliv. Ti rybáři, učedníci, které povolal Pán Ježíš Kristus, to taky nebyli nějací hrdinové, velikáni, intelektuálové, schopní, nevím čeho. Ne, byli to obyčejní lidé. A tak věřme, že pokud jsme uvěřili v Krista, pokud jsme se znovu zrodili, máme Ducha Svatého a máme všechno pro to, abychom obstali v naší službě. Nesmíme být pasivní, nesmíme být líní, nesmíme být bázliví. Pokud máme pocit, že nemáme všechno, že nemáme všechno, co potřebujeme k tomu, abychom mohli sdílet s lidma svoji víru, svoje evangelium, tak možná obrácení nejsme. A možná v takovém případě potom musíme sami volat k Pánu, aby naše srdce změnil a pro svou službu nás zmocnil. Mojí touhou, milí přátelé, dneska ráno je, aby opravdu i ty Lukášovy věrohodné záznamy, o kterých můžeme číst, nebo stejně jako jiná, nebo jiné části písma, byly pro nás posilou a byly pro nás povzbuzením. Kéž můžeme opravdu vidět obyčejné lidi, kteří najednou byli schopni konat neobyčejné věci, protože v jejich životech působil Duch Svatý. Kéž v nás podobným způsobem pracuje a působí tentýž duch. A kéž si také uvědomujeme, že služba svědectví evangelia skrze Ducha Svatého není jenom nějaký luxus, ale je to nutnost. A proto buďme připraveni se povzbuzovat jeden druhého. A modleme se jeden za druhého. A vydávejme svědectví, protože v tom je ten pravý význam církve. Proto jsme i my tady na zemi dnes. Důvod, proč nejsme už dávno u Pána, je, aby jsme sdíleli evangelium. Pán Bůh si nás chce používat. A dneska jsem říkal Patrikovi v autě, Česká republika je jedna z nejvíc ateistických zemí na světě. A kdo řekne těm lidem o Kristu, když to nebudeme my? Také, že nás Pán Bůh provází a posiluje nás skrze svého ducha v moci a pravdě, abychom se nemuseli stydět a správně rozdělovali slovo pravdy. Za to se modlím v jeho synu, v Pánu Ježíši Kristu. Amen.